Vítejte v Riu. Dneska se slaví, protože máme první zlatou medaili. Náš judista a vlajkonoš Lukáš Krpálek to dokázal. Splnil roli favorita, rozsekal všechny, kteří mu stáli v cestě. A je to zlatý hoch. Lukáš nemá jenom velký svaly, ale i velký charakter. Svoji medaili věnoval svému zesnulému kamarádovi Alexandru Jurečkovi, který nešťastně zahynul při potápění. Lukáš měl jeho fotku sebou a celý den myslel jenom na něj. Naprostou parádu tady předvádějí naše tenisky. Máme dva páry v semifinále, to znamená, že už jedna medaile je jistá. No a Petra Kvitová, ta je taky v semíčku. Takže držte palce dál, tenisky jedou skvěle. Co by to bylo za den na olympiádě, kdyby Michael Phelps nezískal medaili? Víte, jak poznáte, že olympiáda skončila? Nebudou žádný zprávy o Michael Phelpsovi. Jeden náš nejmenovaný medailista ve vodním slalomu dneska ráno přišel na snídaní a říká: ve výtahu jsem potkal tři naprosto stejné holky, asi jsem to včera přepísk. No jenže pak jsme zjistili, že na baráku s náma bydlí Estonky, které jsou trojčata. Leila, Lily a Loik startují všechny tři v maratonu. No a celkově je tady v Riu 61 sourozenců. Držíme palce všem dvojčatům, trojčatům, čtyřčatům a paterčatům. Pojď, pojď. Čas na oslavu. Jdeme pařit, pojď. No to jdeme. Je čas na oslavu, napište nám do komentářů, jak jste Lukášovo zlato oslavili vy.